Rubí, dones kačenku, dones. Dones kačenku. Utíkej. No výborně. Ještě jednou, jo? Aby to pro Emičku. Rubí, pust. Pust. Nech kačenku. Nech to. A dones. Dones kačenku. Kde je kačenka? A dones. Rubí. Rubí. No dones. Pojď. No to je ono. No šikulka. No to máš ráda, viď? To máš ráda, ďabání. Tak. A zamávej Emičce. Řekni pápa, Emi. Dones kačenku, dones. No, a nic. Nech to.